Vás vítám opět u Age of Empires 2 a jediní strategové a bojovníci. Jedná se o mapu Four Lakes a jak si můžete všimnout, tak je to teda hodnocená hra jedna na jednoho. Já za Italy a můj protihráč Manas za Japonce. A o této tý mapě bych jako osobně řekl, že je fajn. Ohledně tak třeba nějakého opevnění nebo takhle, to samozřejmě není nějak úplně jako horký, ale ani ne nejlepší, to spíš taková Arábie s jezírkama, ale ty jezírka se rozhodějí, se nemám říkat, že ne, a právě proto, když jsem viděl, že je tato mapa, tak jsem se rozhodoval právě mezi Japoncema a Italama, ale řekl jsem si, že jenom po čase zase zkusím Italy. Jelikož oni, když vám to ukážu, tak mají, že postupování do dalších dob stojí o 15% méně, čili v tom vidím jistou jako šanci jít co nejdřív do dalších dob. Plus mám trošku levnější technologie. Dokonce mám levnější rybářský lodě a gunpowder units, ale to sami uvidíte, jak to bude. Takže je to jako, že ekonomicky jsou na tom fakt dobře, takhle pro začátek. Takže jsem si říkal, že to bude určitě docela dost mnohem lepší, možná než Japonci. Já mají samozřejmě taky, když už to já ukazuju, bonus na rybářky, ale mají bonus na hitpointech a armoru. Plus pracují o 5% rychleji. V Dark Age, v 10% ve feudálu castu, jo. Vlastně pracují mnohem rychleji, ale jakmile pak není co lovit, tak už musíte dělat ty fish trapy. Ale určitě je to hodně dobré jako zdroj jídla. Určitě doporučuji dělat, když máte možnost. A lumber campy, pining campy, že stojí, jsou levnější. A hlavně ten bonus na pěchotu. Za Japonce se vyplatí hlavně pěchota. A celkově pěchota, takže i kopiníci podle mě tohle. Takže to se určitě jako nebojte dělat. Ale to úplně nebude zrovna estráda této hry. Já to hlavně popoženu. A tady nemusíte zbytečně koukat na nějakou blbůstku. Možná to nehraju samozřejmě nejlépe, nebo takhle, že jo. Ztráta těch HPček je určitě velký nubismus, ale lovím prostě prasátka jak zmůžu, no prostě jak mi to vyjde. Tady jsem to rychle už schoval, no. Vyšlo to, jak to vyšlo. Třeba on teda nestratil nějak extrémně. Já to zase dám trošku na menší rychlost. On mu se opevňuje a osobně bych řekl, že to dělá docela dobře. Ale já to tady zase vylamím, protože jsem měl domění, že on je jakoby takhle v těch místech, tady jak ukazují myší. Jak jsem to neměl úplně ještě extra prskoumat, jak jsem si, že trošku vejš. Takže jsem se nedal pozor a on míří tou vesničankou přímo k centru a jakmile mi to zazvonilo, tak je prostě už pozdě toho scouta jakkoliv stáhnout a vidíte, že je po něm. Každopádně nelením a už jedu teda ty rybářské lodičky. Hodlám si prostě maximálně pomoct s tím jídlem, aby šel co nejdřív do feudální doby. Já nevím, jestli je to třeba tady vidět, by mě třeba zajímalo, já jsem si osobně se přiznal, jsem si nevšiml, kolik stojí ta doba. 425, no tak to je krásný, já jsem to šel nějaký, jsem měl přes 500 už. Tak to jsem udělal zblbě. Ale to je staví to zajímavé určitě. Zabírá si dost jako velkou část mapy. A já to tady možná stanem zbytečně nějaké dozadu. Ale to je prostě ten můj průzkum. Třeba tady je to takový, no, tady je to zbytečný. Ne, to bylo třeba prostě do, spíš se to prozkoumat, no, nebýt. Ale nemám čím, protože nemám scouta. Já jsem prozkoumám asi oponenta. Ekonomicky teda za ním trošku vedu, takže si věřím. Tady bohužel zase moje špatný micro v tom, že jsem nenaklik v obě ty palisády a postavili jenom jednu a šli dělat dřevo. Bohužel.
on tady dělá stáje a za chvilku si ukáže, nebo on to uvidíte, co se na mě chystá. Vlastně to vidíte už tady u něho a jedná se o skautraž za Japonce. To je celkem nezvyklý, já bych osobně čekal teda nějaký šermíře, že bych se udělal ty zbrojňoše a kasárnách a šel do mě. Ale skauti jsou určitě vždycky dobrá volba, no. Ať jste jaký národ chcete, tak je to vždycky přece jenom ta mobilita a to, že můžete prostě rychle cyklovat kolem oponenta, je vždycky výhodný. Ale to netuší, že já mám právě v plánu, jak jsem zmiňoval, Fast Castle, prostě rychle postupovat do těch dob a pojedu s ty rytíře. Bohužel, že jo, nemůžete přece jenom nevěnovat se skautraši, ale sami uvidíte, jakou odezvu na něj připravím. Jak já teda víc utrácím za všechny možné upgrade a podobně, tak on teda bodové postupe, přece jenom má našlapanou ekonomiku a hlavně má už nějaký vojsko. Já teprve teď začínám dělat nějaký vojáky, což je docela pozdě a snažím se dalším centrem trošku nabumovat ekonomiku a tady už se na mě právě chytá onen skautráž. Já prostě nestíhám celou tu základnu kuby udělat, takže tady zbytečně ztrácím svoje jednotky, svoje villagery. A leč mi sídly stačí, tak to nějak snažím stáhnout. Tady třeba on docela dostává, naštěstí si nevšem tady těch kácicích mužů a žen. Jo, ale to se tady teda minul. Já jsem se mu tady už prokousal, protože to nestačilo taky ještě úplně celý dostavět. A poslal jsem mu sem několik rytířů, který mám mu tady postupně prostě raiduju. To samý on dělá mě. Tady mi ty napadlo zlato, přesam dva villagery. Tady zase napadá moje farmáře. Já to prostě jako trouba, že ho nemám prostě tady u centra, abych tam byl pěkně chráněný. To taktéž musím zlepšit. Ale to samý vlastně já i on. Takže my jsme si tady v tom trošku podobný, ale jak mám rytíře, tak přece jenom ty zmůžou toho více. A tady už je vidět, že jeho skautraž vlastně nabývá na... ubývá na síle. Já tady se uvím trošku lepším majkrem, tady ho zbavím spearmenů. Přece jenom ty rytíře jsou dost silný na to, aby ty spearmeny poslali do věčných lovišť. A byť tady už jsou zbylí skauti, tak se toho nebojím, ale tady jsem to dost vylamil s tím, že nemám loom. Takže byť tahle hra byla dost plná chyb, ale zkusil jsem to zase o něco trošku jinak, no. A samozřejmě loom bude třeba dodělat, ale všimněte si, že díky tomu, že mám tady ty rytíře, tak se mi docela daří. A tady ničím barák, ale říkám si, že to nemá cenu, že to udělám víc škod, mnohem víc škod. Prostě někde jinde. Takže to tady projíždím. On tady takým asi převedl asi skauta dalšího. Tak se mi tady snaží dělat prostě škody. Já už napravu to, co mi napáchal. A samozřejmě snaží taky. Ale mý rytíři z toho prostě nebojí a páchá mu tady jedno zvěrstvo za druhým. A právě teď se mu zastavuju prostě to další centrum. Nebo aspoň pokouším se o to, čili tady přijde o hodně villagerů. Takže tenhle útok bude dost hodně úspěšný. Třeba tady si pak všimnu, že už ta palisáda pomaličku padá. On třeba tady přežene skutečně o dost villagerů. Asi jsou 4, tady byl taky nějaký 4, je 8 villagerů. To je pro ně těžká, nemilá zpráva. Já jsem tady určitě možná měl se pokusit zničit ten přístav. Nebo to tady aspoň nějak, no spíš tady jezdit. A aby neměl vlastně ty villagery jen tak, tady jak je dostupný. No, tady už brzy padá. Padne ta palisáda, to je hodně špatný. Bohužel Knighti mají hodně životů pro něj, takže jemu tady budou jezdit jen co se jim bude chtít. A já se toho nebojím a taktéž jdu dál a dál. Tady zabijím dalšího villagera. On se třeba tady snaží o co chce, ale... Nebo to nezazdím, tak to vlastně nezazdím před ním. Uvidíme.
Dobře, loďkám se daří dost dobře, to v tom žádná. Tady vidím, že už to fakt hrozně množí pikemenama, takže to stahuju. No a vzhledem k tomu, že už mám spoustu kamene, tak je určitě čas vyrazit trošku na nepřítele. Tady jsem ještě začal dělat, začnu nějak rozboumeny, protože prostě vidím, že ty pajky tam jsou. On tady docela maximálně využívá svého skauta. Což je pro mě těžce nemilá zpráva. Brzy proběhne velká a masivní výroba kušníků. Tady je dost nemilej souboj proti jeho pikemenům. Takže jsem si tady teď utichl něco v území a nedal jsem si pozor na své rytíře. Tak, tady už vidíte, už se na to chystáme. Se na to hrad postavím v těchto místech. A pokusím, převím o tom centru, vím, že tady je jeho velký zdroj dřeva. A že se to chce vlastně ochránit, buď tady nebo tam. A vybral jsem si tady útok ze zhora, protože tady má taky to centrum a přece jenom všechny jaký ty kasárny, tohle má daleko. A prostě se mi to víc bylo tady. Já jsem v počátku palnul třeba zde, ale to mi přišlo takový hloupý. Fakt jsem to chtěl poslat někde blízko nějakého jeho centra, abych na to mohl v poklidu útočit. No a mezi tím masivně vyrábím ty kušníky, co mi to jen půjde. Abych tady měl právě odpověď na jeho spearmeny. No, pikemeny tedy, pikemeny. A lidi posílám tak, aby je neviděl. Aby byli mimo jeho dohled. A brzy se už na to vrhneme. Teď jsem nějakou obranu tam i mám. A když tak se těma lidma právě nějak zavoluju, což provádím právě teď. Dám to napříč tím brákem. Nevěřím, že by tady celý zbořil, aby proběhnul prostě na ty ledgery. A budu tady hrát tedy. No, tady má sice svýho skauta, ale děru jsem zalepil barákem a sami můžete vidět, že hrad pomalinku roste. On si toho všímá a posílá samozřejmě svoje villagery pryč. Ale na to už je docela pozdě. Já se svými kušníky už tady vyrážím a koukám, že jsem mohl klidně proběhnout tudy. Já byl trošku v domnění, že tady stále jako něco má, nebo že už je to tady jako zastavěný, no. Protože tady to třeba voloval. No a šokát se jinám, ale tomu vůbec nepomůže. Rtíři dělají tady díru zde, na dosah prostě hradu, abych měl podporu. A kušníci vlastně podporujou můj útok. A tady vlastně už něco řešit, mám třeba tady krásný jakoby užinku, kterou můžu proběhnout a útočit tady se svýma kušníkama z hradu. Mí kušníci zatím teda míří tady na našeho nepřítele. Běhají tu nějaký moje rytíři. Čili ten útok je naprosto v klidu. Já mám zde dokonce nějaké čínské střelnice pro případ, že by měl nějakou odpověď na mý kuše. To bohužel trošku jsem pokašlal a přicházím bytečně o kušníky. Rytířema tady to obíhám. Třeba tady já hezky jako hrál dobře, to o tom žádná. Ale samozřejmě to není žádný hera nebo Viper, aby tady jel nějaký ultra quick prostě greed walls, quick walls. Takže to je naštěstí v pohodě. A už dělám právě unikátní tady kušníky. Tady mají právě bonusový brnění proti kontaktním jednotkám a bonus do útoku proti kavalérii. Jinak tady se zbavím ku těch jeho kopií a kušníci už jsou na cestě. Mají třeba menší dostřel, ale o to mají zase větší poškození. A hráč píše GG, já jsem mu to následně pak napsal taky. GG well played, opravdu si myslím, že nebyl fakt na stejné úrovni, prostě tady šlo jenom o to, že já jsem sice jenom rychle přišel do protiútoku, jakmile on se na mě vrhl, tak já už jsem byl v castlu a vrhl jsem se na něho a byť se tady snažil, tak
to úplně nevyšlo. Tady se možná zbytečně rychle dělal ty fish trapy, ale možná je to i lepší, protože pak jsem měl rychlejší přísun jídla. Ale hra určitě dobrá, to o tom bych se nějak nehádal. Ale prostě bylo to spoustu chyb, no ale takový jakože menší. Že to nestalo aspoň míru. No a japonský hráč tedy, byť bojoval statečně, tak tedy byl poražen. Armádu prostě úplně neoplýval, no. Úplně to nevedl excelentně. Já jsem prostě hlavně ztratil o nich villagerů, no. Tím jeho scoutrašem právě úplně ne, ale překvapil mě a zpomalil. Ale myslím, že z čísla tak nějak mluví za všechno. Ty doby prostě šly dobře. No a ten jeden hrad, ten to tam hodně rozhodl. Ten jako, když kolem vás už někdo staví hrady, tak už je to fakt zlý. Takže to je asi nějak, co bych řekl tomuhle 1v1. A já vám děkuji za sledování, za nějaký komentář, určitě rád podiskutuju o nějakým taktikách nebo zlepšením. Kdyby někdo chtěl možnost připojit se do Discord a do dalšího videa zdarí.